Okay. Well, hello, people, how's man here? Co je kurva zase tohle? Nová Terminátoří hra, jo? Což logicky znamená, že to jako musím vyzkoušet. Musím. Ale pičo more. No. Ale jako hlavně proto, že už... Nikdy jsem si nemyslel, že to řeknu, ale už jsem viděl moc brutálních análních gangbangů. A už mě to mají nebaví. Takže třeba se vrátí k videohrám, more. There was no warning. One day everything worked and the next day it didn't. There was panic everywhere. And one stroke we'd suddenly been dropped a century back in time. But we didn't know what panic really was. Not until the nukes started flying. Legion. An AI whose evolution scared even its own designers. They planned to pull the plug on it. They did the same thing to us first. Its algorithms told it we were the threat, and that the logical solution was genocide. We fought back, of course. The Atlanta pullback, the last stand for what was left of the US military. I was there. One of the survivors caught up in the battle. We thought the pullback would change things. Okay, cool. It didn't. Yeah, well. Life sucks and then you die. S tím pornem je to, vole, fakt hrozný. Je to jak s drogama. Prostě čím víc z toho vstřebáváš, tím větší dávky potřebuješ. A já už se nemá reálně bojím toho, co... No prostě už teďka sleduju věci, ze kterých by se mi před pár lety udělalo špatně. Takže... Jo, ale asi to i reflektuje nějakým způsobem můj vyvíjející se vztah k ženám. Protože... Dřív mi bylo líto. A dneska už si, vole, říkám jenom, ty vole, nepíčuj a drž. A je mi to vlastně nepříjemný, že mi to takhle, vole, jebe hlavu, protože já takový jako normálně jsem nebejval. No. Ale nějak, vole, no, stalo se toho hodně, vole, co si budem. Takže, jakoby, no. Je třeba to trošku kratit. Asi. Krom toho jsem, ty vole, měl článek o tom, že vlastně každá druhá ženská má ráda jako no, má to ráda z ostra, řekněme. Jo. A já jsem si říkal, tyhle, to je pejčovina, ne? Jako v podstatě z toho článku vyplývalo, že každá druhá ženská má ráda jako věci kolem BDSM. Já jsem si říkal, tyhle, to je pejčovina, přeci kámo. A pak jsem vzpomínal, přemýšlel. Ty vole, kdyby každá druhá, kámo. To jsou spíš výjimky, ty vole. Myslím, ty, který jako nechtějí dostat na zadek, víš co. No. No to nemůžu, vole. Cokoliv si dáma přeje, mě to nevadí. Ale ty pič. Je to divoký. Ty vole, a jako tady se bude dít co? Jako, co jako bude? Jako, come on, Terminator. Come on, man. Jsem s tím. Dej mi to sem. Mi vychladne péro, vole. Teda, ať to... No prostě, ať už se něco děje, vole.
To by po dlouhý době mohla být Gamesa, kde není v hlavní úloze nějaká super sexy ženská, že jo? Takže to by mohlo být docela... docela fajn. Jo, ale moc to nevypadá, že jako budeme fungovat. Aha. Tak to je super, ty vole. Tak já se na to celý večer těším. OK, jsme tu. Fakt? Tak jo. No, tak. Jo. Máme 0 FPS, to mi nepřijde úplně ideální na gaming. Zase velice výborně optimalizovaná záležitost. Zcela zjevně. Ty vole, že je to zase nějaký Unity Engine bullshit? Mi neříkej, more. Co mi neříkej, ty? Mi neříkej. No to mi neříkej. Ti říkám. Ty vole, ne. Proč, ty vole? Já už jsem normálně tak zklamaný vším. Že už jsem si myslel, že to víc nejde. Ty vole, pak přijde tohle, vole. Jako real, jo? Jako ona to ani tak neměla být žádná velká pecka, jo? Ale píču more, vole. Ale jako to, čo ti jebe. Kam? Ty vole, kdybyste viděli, co teď děje, ono se to pravděpodobně nenahrává, jo, ale tady jako problikávají vše možný okna a dějou se úplně jako zvěrstva. Jako no joke. Kámo. Proč, ty vole? Proč? Proč mi tady teďka vyskakuje fucking, vole, Epic Store? Ach! Jako, vážně? Jako bez agrace, prostě mi tady teďka dělá bordel Epic Store, úplně out of nowhere. Já vůbec nevím, kámo, já vůbec nevím. Tyba třeba budu dělat tohle. Já si snad zase zahraju, vole, fucking Bayonetu nebo tak něco. Počkej, aho? Something's going on. Akorát to nevidím, no. Jo, takhle. Jo, takhle. Jo, aha. Tak to jste se úplně pojebali. Piče, já už se nikdy na nic nebudu těšit, prostě. A do toho ten Epic Store tady furt smrdí. A já to nemůžu ani zavřít.
Hey, wait up. Where are you going? You hear that? Já potřebuji zavřít ten Epic Store. Army's trying to slow them down, but there's still people trapped in the ruins. We gotta find them before the battle reaches them. We're still cops, right? We got a duty to help those people. Leave it to the army. This is war. You want to be a hero? Then go ahead. But none of us are trained for this. Rest of you do what you want. I'm out of here. Hey, asshole. What happened to protect and serve? We're with you, Stevens. Kámo, tak to ale nelouduj. We're going back in there. It's gonna be rough, but it's what we need to do. You with me? Tady 20 FPS, jo? Well, that was a fucking lie. Alright. Double-clicking the RM beacon made the squad lying on the ground. Já budu muset i vybírat, jestli mám se plazit nebo ne. Nevím, whatever. Jo. Jsme na stabilních 20 FPSkách, jo. Atlanta PD. No tak to ti jebe, more. No tak to vůbec. To se nedá hrát, kam. Počkej. Copy. Atlanta spotted. Ty král, kam. Tak moment. Tady někde je. Proč je to tak zajebaný? Some changes will only be applied after restarting the game. Já to budu muset zapnout znova? No budu muset, no. Ty piče, tak to mě poser. Ale jako bere mě ten soundtrack, jo? To jako než ne. A kurva. Protect, sir. We're with you, Stevens. What do? We're going back in there. It's gonna be rough, but it's what we need to do. You with me? Kámo. Já jsem na této mašině dohrál The Quarry nedávno. To je hra s absolutně fotorealistickou grafikou. Ty když vidíš screen, tak si fakt nejsi jistý, jestli to není vole záběr z filmu. A běželo mi to úplně naplno v pohodě. Pak zapneš, ty vole. Terminátoří strategii. Officer Stevens here. A je to úplně v prdeli. Copy. To jako... Copy that. To je úplně Unreal, ty vole. Nebo právě, že to není Unreal, protože Unreal Engine by mi běžel vole v pohodě. Over here. Crew are dead, but radio's still working. Copy. Anyone there? Are we the only ones left? I'm on it. ROC's dead. Tohle je podle mě vole další Unity mrtka. I'm here. Tell me where you are and we'll come to you. Who is this? Identify yourself. Officer Chris Stevens, Atlanta PD. Cop? Chris Stevens. This is a military operation. Who put you in command? The machine's dead. When they killed all of your officers. And like I said, tell us where you are and we'll come get you. Počkat, co? My budeme jezdit autama? Tak to je super. I'm on it. You that cop on the radio. We got people nearby, but no one to command them. You do now. Tell them to hold this position while we look for survivors. You got it. Kámo, ta věc je tak zasekaná, ale tak zasekaná. Počkej, co? Počkej, kam jedete, vole? Hej, ten komp to neustojí, brach. Vůbec. Vem je zlatá bajoneta, more. Jakoby... No, dobře, no. Já vím, ale já nic nedělat, vole. Heading there now.
Ale já nevím co. What the fuck? Jako super muzika a i to jako vypadá dobře, jo, ale pejčo, proč je to takhle lazy? Co? Coming. We should get our infantry into the cover of that building. We're going in. Shit, huh? Takže tady jako rané terminátory, jo, takže jsme prostě v píči, ne? Jaký net building? Aha. OK. You him, the cop on the radio. Tell us what to do. Good to have you aboard, soldier. We got a Bradley crew in those rooms nearby. They're out of command, waiting for orders. I'll get to. Mě ta poslední vetřelčí hra úplně nasrala, protože z toho udělali RTS strategii. Byl jenom idiot, proč ty vole? Co je tady blbnaté, ty vole? OK. Ty levou vláda nemůžu. Já vůbec nevím, kámo, já nevím. No one seems to know who's in command now. I am, I guess. So move forward, support our defense line. Sir, yes, sir. Jako asi neutřískáme, vole, 20 terminátorů, ne? No dobře, tak asi jo. OK. Wow, OK. To jsi tam jako přijel takhle, jo. A nejsi jde mě. What the fuck? Survivors found. Sending them to the evac point. This is Delta 3 artillery. Can you hear me? We've lost contact with command, but can't provide support to anyone out there. What? Good to hear from you, Delta 3. I need you to hold back the machines and fans while we evacuate the civilians. Enemy incoming. Enemy spotted. Co znamená tohle? Musí... Co? Kámo, na to nemám nervy, ty vole. Nemám na to nervy, more. Dobrý sra na to. Tady tím nebudu ztrácet čas prostě. Tak pár. Ty vole. F.
fuck you, Terminator.